Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále. Tentokrát to video bude o něčem jiném, než je gaming. Je to video o tom, že začínám takový nový projekt, který se bude týkat auta. Koupil jsem si na projekt Audi A3 18 Turbo, a teď se ho budu snažit do jara, než začnou tuningy, dát nějak dokupy. Takže já vám teďka v malý ukázce ukážu, co jsem si koupil. No a v dalším videu si ukážeme vlastně nedostatky toho auta, co tomu chybí, co všechno bude potřeba udělat a co s ním vlastně budeme provádět. Budu rád za každý komentář od vás, jestli se vám auto líbí, nelíbí, co byste na něm změnili vy. Po případě, jestli třeba je tu někdo, kdo na to má nějaký náhradní díly, protože těch bude potřeba určitě spousta. Takže bych určitě odkoupil, takže jdeme na to, koukněte se na video a u dalšího dílu z této série, doufám, že to bude série pěkná, dlouhá. Se budu těšit. Čau. Říkám magnet pozornosti. Co ty